Tak, my budeme pokračovat v dnešním cvičení. Podíváme se například 11.7 a 11.10, který nám přiblíží, jakým způsobem funguje tzv. Rychlostní filtr a princip fungování hmotnostního spektrometru. Takže, 11.7. Svazek kladně nabitých jednomocných iontů vstupuje vstupní štěrbinou vodorovným směrem do rychlostního filtru, tvořeného homogenním magnetickým polem o magnetické indukci B, kde B je 0,5, už jsem to tam napsal, a homogenním elektrickým polem. Elektrické pole vzniká mezi horizontálními nabitými deskami vzdálenými D, kde je 5 cm. Mezi nimi je napětí 750 V. Tak, než přečtu vlastně ty naše otázky ABC, tak si jednoduše vysvětlíme, co to vlastně ten rychlostní filtr je. V podstatě je to schematicky znázorněno na tomto obrázku. Je to zařízení, které je tvořeno dvěma deskami, to můžete brát, že to jsou vlastně desky elektrického kondenzátoru, ty desky jsou nabité, což znamená, že v tomto prostoru vytváří elektrické homogenní pole. Podle toho, jestli kladný náboj je tady nebo tady, tak buď ta intenzita toho elektrického pole směřuje dolů, anebo směřuje nahoru. V tomto prostoru je také magnetické pole, které je kolmé k tomu elektrickému poli. V našem případě směřuje dozadu. Ten prostor mezi těmi deskami je vlastně uzavřen a vlastně do toho prostoru můžou vstupovat nosiče náboje jen úzkou štěrbinou, která je jako zleva, to jsou všechno vstupní, a přesně naproti ní máte štěrbinu, která je výstupní. Proč se tomuto zařízení říká rychlostní filtr? Protože pokud máte správně zvolený směr toho elektrického pole, tak na tu částici, která je nabitá a vlétne tou štěrbinou toho rychlostního filtru, tak působí dvě síly. Magnetická, protože je to pohybující nosič náboje, tak na něj musí působit magnetické pole magnetická. A protože má elektrický náboj, tak na něj působí elektrická. Pokud správně zvolíte orientaci toho elektrického pole, tak ty dvě síly budou působit proti sobě. A v závislosti na poměru těchto dvou sil, buď to, když bude silnější ta elektrická, tak převládne tu magnetickou a ten nosič by skončil na jedné té elektrodě, určitě by neprošel skrz. Kdyby byla silnější ta druhá, třeba ta magnetická síla, tak by zase ten nosič se pohyboval vlastně směrem nahoru a zase by neprolítl tou štěrbinou. Ten nosič prolítne tou štěrbinou jen za předpokladu, že ta elektrická síla se přesně rovná té magnetické. Elektrická síla není závislá na rychlosti pohybu toho nosiče, ale ta magnetická ano. Čili ta magnetická síla roste, když ten nosič se pohybuje rychleji, a klesá, když ten nosič se pohybuje pomaleji. Čili když nosič se bude pohybovat nižší rychlostí, než je určitá specifická rychlost, a to ta, aby vlastně ta síla elektrická přesně vykompenzovala tu magnetickou, tak převládá ta elektrická síla. Pokud se bude ten nosič pohybovat rychleji, než je nějaká ta kritická mez, kdy vlastně ty síly si přesně rovnají, tak převládá ta magnetická a ten nosič by vlastně neprolítl tou štěrbinou. Čili existuje určitá specifická rychlost, někdy se taky říká filtrační, pro kterou ten nosič prolítne skrz, protože právě se vyrovná ta elektrická a magnetická síla. Čili pokud vy nějakým způsobem nastavíte tu sílu té elektrické a toho elektrického a magnetického pole, tak víte a znáte vlastně vlastnosti toho nosiče, který vlítne do toho filtru, tak pokud vám nějaké ty částice vlítnou ven, tak vy víte, že ta částice musí mít přesně definovanou rychlost. Čili tímto vy dokážete filtrovat částice podle rychlosti. Když chcete, aby prolítly částice o nějaké rychlosti, tak správně nastavíte vlastně to elektrické a magnetické pole. Tak, aby právě ty síly byly přesně vykompenzovány pro částici, která se bude pohybovat tou rychlostí, kterou vy chcete mít, aby vlastně ty částice měly, když vlétaly z toho rychlostního filtru. Tak, tohle je princip toho fungování. My se podíváme na ty otázky, které v rámci tohoto příkladu po nás chtějí. Znázorněte směr magnetické síly, která působí na kladný ion. Takže my víme, že ta částice, která tady vlítla do toho rychlostního filtru, tak je kladný ion a chceme vidět, kam působí ta magnetická síla. Takže zase to určíme jednoduše, zase to pravidlo pravé ruky. Čili uděláme si vektorový součin mezi rychlostí V a vektorem magnetické indukce. Vektor V působí ode mě ve směru té rychlosti. Vektor magnetické indukce působí za tabuli. A zase vezmu pravou ruku, hřbet té dlaně položím na rovinu, kterou mi vymezují ty vektory,
a prsty orientují od prvního vektoru k druhému, čili od vektoru rychlosti k vektoru magnetické indukce, čili tímto způsobem. Takže pomocí pravidla pravé ruky mě ten vektor magnetické síly působil nahoru, jelikož to kladná část se tak tím směrem bude opravdu působit. Kdyby ten ion byl záporný, tak, tak reálně by ta magnetická síla působila přesně na druhou stranu. Čili magnetická síla v tom rychlostním filtru na kladně nabitý ion bude, na kladný ion to bude působit tímhle směrem. Tak za B znázorněte směr elektrické síly, aby zařízení fungovalo jako rychlostní filtr a doplňte znaménka nábojů na deskách. Čili máme zakreslit, kam musí způsobit elektrická síla, aby to zařízení fungovalo jako rychlostní filtr. Jak jsem řekl, rychlostní filtr funguje, má tu svou funkci právě proto, že ta elektrická a ta magnetická síla směřují přesně na druhou stranu, na tu částici. Což znamená, že ta elektrická síla musí směřovat tímto směrem. Tak a teď jenom potřebuji určit vlastně náboje na těch deskách tak, aby opravdu to vnější elektrické pole, které vytváří ty desky, působilo tu kladně nabitou částici tímto směrem. Tak, je to kladně nabitá částice, síla působí tímto směrem, pokud si vzpomenete, tak směr vektoru elektrické indukce ukazuje směr magnetické síly, kterou by to pole působilo na kladně nabitou částici. Znamená, že je to kladně nabitá částice, ta síla směřuje tímto směrem, tak. Vektor indukce elektrické, pardon, vektor elektrické intenzity toho pole musí směřovat z vrchu dolů, což znamená, že ta horní deska musí být kladně nabitá a ta spodní deska musí být záporně nabitá. Za C určité rychlost V jontu vystupujícího z toho rychlostního filtru. Takže máme určit, jaká bude ta filtrovací rychlost, pro příklad, pokud ho máte zadaný tímto způsobem. Čili, jak jsem řekl, projdou částice, pro které ta magnetická síla se bude přesměrovat na elektrické. Čili pro které bude platit, že Fm se rovná Fe. Velikost magnetické síly je QVB. Samozřejmě kráte sinus alfa, ale jelikož zase začala se stoupila kolmo do toho magnetického pole, tak sinus alfa je roven 1, protože úhel alfa, úhel, který svírá vektor rychlosti a magnetické indukce 90 stupňů. A to se rovná elektrické síle, pokud máte z minulého cvičení, tak to je rovno intenzita krát náboj toho nosiče. Tak, ty náboje tady můžu škrtnout a dostanete, že ta rychlost někdy se označuje jako Vf, jako ta filtrovací, ta specifická, ta rychlost těch částic, které vyletnou z toho rychlostního filtru, tak bude dána jako E děleno B. Tak B známe, E my neznáme, nicméně pokud máte z minulého cvičení, tak jestliže máte deskový kondenzátor a tak vztah mezi dálností těch desek, intenzitou a napětí je, že E krát D se rovná U, takže já tady to využiju a dosadím za to E, takže dostanu, že je to U lomeno DB. To není derivace B, D je vzdálenost těch desek. Čili napětí děleno vzdálenost děleno velikostí toho magnetického pole. Tady byste dosadili, tak dostanete, že skrz ten rychlostní filtr proletnou částice, které mají rychlost 3×10⁴. Metr sekunda a minus první. Tak. S tímto příkladem je spojen příklad 10, já to se přečtu a doplním do tohoto obrázku. Takže svazek jednomocných iontů vstoupí po průchodu rychlostním filtrem, kde intenzit vlastností těch polí rychlostního filtru byly E, bylo 160 V krát milimetr na minus první, B bylo 0,8 Tesla do homogenního magnetického pole s magnetickou indukcí B 0,8 Tesla, kolmo k magnetickým indukčním čarám. V magnetickém poli se ionty pohybují po kružnicích o průměru D, kde D je 12 cm. Takže máte podobný případ. Tohle je příklad 11-10, kdy zase jste nechali jednomocné ionty prolétnout rychlostním filtrem. Tak. A teďka smažu. Nevíme, jestli jsou kladné nebo záporné ty jednomocné ionty.
ale vylítli tou štěrbinou a vylítli do prostoru, kde je jenom magnetické pole o stejných vlastnostech, jako bylo v tom rychlostním filtru. A vy víte, že E, což byla intenzita toho elektrického pole v tom rychlostním filtru, je rovna 160 V milimetr na minus první. A víte, že V, velikost té magnetické indukce, uvnitř toho rychlostního filtru i venku bylo 0,8 tesla. A vy víte, že potom ta částice se pohybuje po kružnici. Jelikož já nevím, jestli je to kladně nebo záporně nabitá částice, tak nevím, tak kladně nebo záporně nabitý jednomocný jont, tak nevím, jestli ta kružnice bude nahoru nebo dolů, takže nechtěl si ji nakreslit dolů například. A vím, že průměr té kružnice, kterou tady označují D, takže tohle já si mažu, ať se to neplete, je 12 cm. Tak, a máte za určit rychlost jontu vystupujícího z rychlostního filtru. Tak, čili tu rychlost, kterou má ta částice v tomto místě. Tak, a na to jsme si před chvílí odvodili vztah, a to, že ta rychlost, ta filtrovací, je E lomeno B, takže jenom podílíme ty veličiny, které máme zadány. Upozorním na jednu věc, tady je to v milimetrech na minus první, je potřeba to převést na metry, čili tohle by bylo vlastně potřeba přenásobit tisícem, abyste dostali tu intenzitu voltů na metr. Kdybyste to udělali, tak dostanete, že ta výstupní rychlost je 2×10^5 metr sekunda na minus první. Za B máte určit velikost síly magnetického pole, které působí na jont. Čili máte určit, jak velkou sílu bude působit to pole v tomto místě na ten jont. Tak zase to použijeme stejný vztah. A to, že je to V krát V krát B, zase by tu bylo krát sinus alfa, ale ten jont zase vstupuje kolmo do toho vnějšího magnetického pole. Ten úhel zase 90 stupňů mezi těmi vektory rychlosti a magnetické indukce, takže ten sinus by bylo zase 1. Tak, V máme určeno, rychlost jsme si určili, Q nám explicitně nezadali, ale tvrdili, že to je jednomocný jont, tak to znamená, že to je jednomocný jont, takže ten náboj je přesměroven elementárnímu náboji. Čili tohle bude rovno E, V. Tak, zase jedno, jestli to kladný nebo záporný jednomocný jon, protože oni se neptají na směr té síly, oni chtějí jenom tu velikost. Takže tady jenom doplním, teda jenom dosadím a dopočítám a dostanu, že ta velikost magnetické síly je 2,56 krát 10 na minus 14 newtonu. Síla má jednotku newtonu. Tak, za C máte určit hmotnost M uvedených jontů vyjádřenou v násobcích atomové hmotnostní jednotky U. Takže za C máte určit hmotnost těch jontů a máte to zapsat jako X krát U, kde U je atomová hmotnostní jednotka, což řádově můžete brát, že 1,67 krát 10 na minus 27 kg. Tak, jak na to? Tady právě využijeme toho, že známe tu vstupní rychlost a známe ten poloměr. Protože, pokud si pamatujete, tak poloměr kružnice, kterou opisuje ta částice, která vletne do toho magnetického pole, je dána jako mv lomeno qb. B znám, to je to magnetické pole, které já si generuji. Q je to jednomocný jont, takže to vím, že je elementární náboj. Rychlost, kterou to mělo při vstupu, znám, to je toto. Takže a poloměr, ten nám zadali, respektive nám zadali průměr, ten 12 cm, v tom vzorečku je poloměr, takže to jenom podělím dvěma, takže to bude 6 cm a vlastně tu hmotnost toho jontu je to, co já hledám. Čili když tohle upravím, tak dostanu, že hmotnost toho jontu, který já hledám, je D5, to si dám místo toho RK, abych měl pomoci těch veličin, které mám zadány, kráté E, protože má, je to jednomocný jon, kráté B lomeno ta rychlost, kterou to má. Tak, tohle, kdybyste si vyjádřili, tak dostanete vlastně tu hmotnost toho jontu, když ji podělíte tou
a hmotnostní atomovou jednotkou, tak potom dostanete to x. Když byste to udělali, tak dostanete, že je to 23 U. Tak, a tohle vlastně, jak jsem řekl, že vlastně si ukážeme princip fungování rychlostního filtru a hmotnostního spektrometru, tak je v podstatě vlastně hmotnostní spektrometr. Protože ten funguje tak, že vy vlastně pošlete proud částic, respektive atomů, a chcete analyzovat elementární složení vlastně těch atomů. Už máte nějaký vzorek, necháte ho odpařit, nebo to zahřejete, uděláte vlastně z toho proud atomů, který má poměrné složení té látky, kterou vy studujete, definovaně je nabijete, abyste věděli, jaký náboj vlastně na těch jednotlivých atomech je. Necháte to prolétnout rychlostním filtrem, takže to, co prolítne skrz, tak víte i, jakou má rychlost. A tady máte vlastně nějakou citlivou desku, jaký scintilátor nebo jiné zařízení, které vám změří ten poloměr těch jednotlivých atomů, které vylétnou z toho rychlostního filtru. No a to podle toho, kam vám vlastně dopadne, která ta částice, tak dokážete určit její hmotnost. Vidíte, že čím vlastně ta částice dopadne dál, tak tím ta hmotnost je větší. Takže vy tady máte nějaký senzor a víte, že vám sem dopadlo 10% atomů, které jste tam poslali, sem vám poslalo 40% atomů, sem vám dopadlo 30% atomů, sem vám dosadlo 8% atomů a tak dále, tak dále. Takže víte, že vlastně složení té látky, kterou jste poslali do toho zařízení, tak na 80% to jsou atomy o takové hmotnosti, o takové hmotnosti, o takové hmotnosti a z toho vlastně jste schopni dopočítat vlastně elementární složení té látky, přiznat tu hmotnost, tak dokážete zjistit vlastně, o jaký prvek šlo. Tak, čili toto je opravdu v jednoduchosti princip hmotnostního spektrometru, který se právě používá na elementární analýzu. Tak, to je všechno k těmto příkladům.